Takže čus, tady Fildas a mám tady takovou tu malinkou informačku, jak jsem zveřejnil na Asku. Tady informačka bude asi o tom, že teďka nevyjde žádný video, nebo hra nevyjde, jelikož mně nejde internet, jinak by hra už nějaká určitě byla, teda aspoň ode mě, ale a u kluků to nevím, jestli tam jde internet nebo nejde internet. Takže tak, buď bude jenom od kluků, nebo od jednoho z nich aspoň, a pokud mám od Vagona, jakože mi řekl, jsem se ptal, jestli by přijel sem k babičce do tohohle města. Říkal, nebo napsal, že možná, a teda pokud přijede, tak přemýšlím, že bychom asi natočili buď nějaký vlog, challenge, anebo určitě nějaký tag. Já, jakože můj favorit, to video, kdyby přijel, tak bych chtěl natočit určitě yoga challenge. Pokud byste chtěli tu yoga challenge, tak dejte like. Pokud toho nechcete, tak... Nebo takhle ještě jednou, nebudu žebrat to lajky. Pokud chcete, abych natočil ten yoga challenge s Vagonem nebo s někým jiným, pokud přijede, tak ho natočím s ním. Pokud nepřijede, tak si hold budu muset sehnat nějakého jiného člověka, který by ho se mnou natočil. Ale pokud ho chcete teda natočit, ten yoga challenge, tak to napište dolů do komentářů. A tohle by bylo asi pro tu malinkou informačku všechno. A nezapomeňte teda zanechat like. Pokud se ti to nelíbilo, tak tam nechy ten dislike. Když tak teda napiš dolů do toho těch komentářů. A nech tady třeba i ten subscribe. Takže Fildas ze skupiny Crazy Guys se s váma loučí. Čus.